Ahoj, já jsem Jirka, Kačenky, brácha a dneska zbývá 20 hodin do konce její sbírky. Podařilo se vybrat 250 000 ze 350 000. Kačenka by vám všem strašně moc ráda poděkovala za veškerou podporu. Teďkon je zrovna na intru a já bych jenom vás chtěl vlastně poprosit a požádat, jestli byste dokázali ještě tenhle příběh mojí ségry trochu ještě posunout mezi další lidi. Protože Kačenka vlastně, i když se vybralo neuvěřitelná částka, tak furt je na té škole nemobilní a každý jí tam musí vozit a tahat. A vlastně veškerou tu pomoc, kterou od vás získala, za což je fakt vděčná a všichni jsme za to vděční, tak jí to vlastně ten sen ještě nedokázalo splnit. Všem vám já moc děkuju za tu podporu, kterou jste jí dali. Každý jeden komentář si přečetla. A kdybyste měli jakoukoliv možnost Kačenku podpořit, ať už to komentářem, sdílením, nebo i tím, že se na tu sbírku podíváte, tak vám budeme fakt všichni moc vděční. Tak děkuju moc a uvidíme, jak TikTok funguje.